Ahoj, opět se hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Stellaris. Musím říct teda, že strašně dlouhou dobu byla pro mě nejlepší hudba takhle jako v menu a na úvod hry ve WoWku. Pak jsem objevil EVE Online, tam je úplně úžasný soundtrack. A hudba ve Stellaris je naprosto stejný úrovni. Prostě bomba. Zatím bomba, bomba, bomba. Budeme pokračovat. My jsme objevili tady The Great Disciples, což jsou jakoby nějaký šedí následovníci nebo něco takového. A je to století, před staletími skupina radikálních kněžích a jejich oddaných následovníků na Kirillu se oddělila a založila náboženství, založila vlastní církev. Tyhle extremisti, kteří se nazývají The Great Disciples, stojí za mnoha zvěrstvy a teroristickými činy během vlastně minulých let. I přesto, že se vlastně drželi tak nějak, jako že o nich nebylo moc slyšet v současné době, tak jsme se nedávno dozvěděli, že mnoho z jejich agentů infiltrovalo naši armádu. No tak to není možný, to je docela blbý, hele, to je docela hodně blbý. A tito odpadlíci byli tajně vlastně přesouvali suroviny ke stavbě jejich malé flotily ve skryté továrně na Kirillu. Wow. Spiklenci. S tím se budu muset poradit asi brzo. A když byla jejich zrada odhalena, tyhle členové kultu vyrazili na orbit. Vyrazili ve svých lodích na orbit a prchli na planetu Inferno. Tak, my máme tady planeta Inferno. To má docela příznačný název. Tady je ta flotila jejich. S tou si hravě poradíme. Máme situation log updated. Jasně, blablabla. A máme tady Cultist Fleet. Fleet. Dragon Map. To je tady. Tak nic jiného tam není. Jedna z věcí. Já to asi budu muset vypnout, ale zatím to necháme zapnutý, mi to pomáhá trošku v některých případech. Takže máme tady. Teď mi to nepomáhá teda moc. Ve Stellaris lze pojmenovávat jednotlivé naše tady hrdiny, myslím, že by mělo jít, ne? Máme tady admirála. Jde ho přejmenovat. Pravým tlačítkem. Právě to, že ne, hele, já se na to podívám. Každopádně mělo by to, mám kej pocit, jít. Případně jde přejmenovat i planety. Teda planety, stanice třeba. Na to se podívám. Pokud to půjde, tak si pište své jména. A pojmenujeme to. Pojmenujeme admirály, guvernéry a tak dále a tak dále. Takže. Tohle jsme. Jasně. Dobře, tady jsou victories. Každopádně, my máme tady flotilu, která se skládá ze 7 korvet. A myslím si, že je na čase, abychom zatočili s tou fanatickou verbeží, která si říká The Great Disciples. Takže vyšleme naši flotilu čelit této hrozbě. Otázka je, jestli je dobrý nápad vyslat všechny naše lodi, které máme v současné době k dispozici. Protože takhle necháváme naši domovskou planetu nechráněnou. Ale myslím si, že nám teďka zatím žádný mimozemský nebezpečí nehrozí.
Takže... První bojová zkušenost. Je v tom docela bordel. Nějak jsem předpokládal a tak nějak jakože jsem si říkal, že se to asi jakoby změní ten pohled, že bude nějaká bojová obrazovka, tam se bude bojovat, ale evidentně se bojuje už na téhle mapě, což je zajímavý. Naše odvážné vesmírné jednotky zkušeně zneškodnili lodě kultistů. A zaznamenáváme slabé známky života z jejich trupu. Dobře, takže bychom měli začít nějaký operace na záchranu těch přeživších, protože by mohli být schopni nám říct, proč. Proč a co mají za lubem. Proč to dělají a co mají za lubem, tyhle Grey Disciples. Takže Breaching Charges a tady máme asi report, zapauzujeme. Total damage output, damage to hull, hit rate je o 66%. Jak je to tady? Tohle jsem udělal já nebo mi bylo uděláno? A co teď? Co teď a co potom? Teď bychom je měli... To jsou statistiky. To je Style Fleet. A Debris and Gold Farm Space Research. We have found an anomaly. From time to time, our science ships will discuss. Yes, interesting. A triumph. We have established communications with alien beings. Okay. What a time to be alive. Well done. The survey of our home system has been completed. Wow, teď tam mě vyjelo spousta hlášek, který z věcí, které jsem. Počkej. Jasně, já už to chápu tady. Tady máme trosky. Vrátíme zpátky na planetu. To je jedna věc. Druhá věc, chtěl jsem udělat mining station, tady postavíme. A tady máme ty Grey Disciples board. Ježišmarja, musíme tam move here. Tam musíme nechat tu loď. Ona se to totiž to mě trošku mate zatím na téhle hře. Některé věci děláte tady normálně přes to menu, když na to kliknete pravým. Zrychlíme to. Když kliknete pravým na nějaký ten objekt. A teďka pozoruju, že některé věci se dělají tady. Tomhle z tom situation logu. To je takový trošku. Počkej. Unemployment, nezaměstnanost. Máme nezaměstnanou populaci. Clearing surface construction building. Jasně. Já jsem si totiž. Ono to zatím teda tak vůbec nevypadá, ale já jsem si totiž zatím chytře rozjel další hru, abych mohl trošku jakože dopředu něco dělat. Tady máme nezaměstnané. Ty můžeme buď to zotročit, nebo to tady vyčistit. To je docela hnusný, jako zdecimovat populaci. Postavíme něco, potřebujeme energii. Stavíme továrnu, elektrárnu. Co bude hodit, protože máme už málo energie.
Abychom brzo nejeli ze zásob. Tak. Tady máme takový jakoby menu. To je mining station, nebo menu, takový jakoby quick overview, takový rychlej přehled toho, co se teďka aktuálně děje. A my teďka se naloďujeme na tu loď. Tady můžeme sbírat ten debris díky té science lodi. Takže vlastně ono to není zas úplně tak jako složitý a náročný. Jo. V podstatě máte science ship, tím děláte spoustu věcí, průzkum, vy vlastně zkoumáte ty anomálie a sbíráte třeba nějaký ty trosky z těch bitev. Pak máte construction ships, jako ty stavitelské lodě, a tím budujete v podstatě všechno. Takže to je poměrně v podstatě jednoduchý, že jo? A pak člověk má nějaký ty bojové lodě. Takže jsme se nalodili a přestože přeživší kladli tuhý odpor, naše naloděvací jednotka byla schopna zachránit několik vězňů z poškozené, z vyřazené lodě kultistů a o nich jsme se vlastně dozvěděli, že ta konspirace jde daleko hlouběji, než jsme si původně mysleli. Agenti Grey Disciples? Wow. Jsou vlastně i někteří ti? Jsou i někteří důstojníci? Vlastně vysocí důstojníci v naší vládě. A teďka probíhá masové zatýkání na Kirillu. A všechny dostupné věci toho kultu byly zadrženy. Ale přesto několik těch hvězdných lodí, které postavili v tajnosti, se nám nepodařilo ještě objevit. A několik vlastně úplně z těch top lídrů toho kultu zmizelo. A zachytili jsme nějaké slabé signály směřující pryč. Vlastně směřující do několika dalších systémů. A musíme pronásledovat tyhle teroristy. To je zajímavý. Mě by jenom zajímalo teda ještě, tady se nám staví mimochodem stanice vesmírná, která teda bude tady těžit tady tohle ty energie. Ovšem, co je zajímavé, je, že ona, tady to asi nikdo vidět nebude, ale ona potřebuje vlastně jednu energii k provozu. Tady z toho budeme dostávat dvě energie, takže ve výsledku vlastně dostáváme jednu energii. No, ale budíš. Tak, tady se nám, tady máme vlastně ty trosky. A to se nám dokončí kdy? 34 dní. Oh, to pokračuje, ty bláho, to pokračuje tady. Takže tohle se nám dokončilo, ta stanice. A tohle jsme dokončili. Mě by zajímalo teda, jestli v každém tom, jakoby, protože tohle je v podstatě jako kampaň. Je to kampaň? Ale jako má daný příběh, nebo se tam náhodně dějou různý věci, jo? Jestli tahle z toho s těma rebelama se vám objeví v každém tom hraní, v každý té hře, anebo... dostali jsme pár bodíků. Super. A nebo jestli každý to impérium má nějaký jiný příběhy, nějaký jiný prostě tyhle ty události a tak dále. Tak, máme možnosti tady prohledávat. Vlastně jsme zachytili ty jontové stopy prchajících lodí těch členů kultu do hvězdných systémů Birzun, Huntur a Tatanga. Takže kde to máme? Tady máme třeba Birzun? Ono to asi trakuje na té mapě galaxie, ne? What the f... Až sem, jo? Ty bláho.
až sem. A sem. To je pěkně daleko. To je pěkně daleko. My nemáme prozkoumaný ještě vůbec nic. Hele, myslím, že bychom se měli přestat tady plahočit na tom našem písečku. Pomalu. Vezmeme naši science ship a pošleme ji do... Můžeme ji poslat sem? Tohle vypadá jak nějaký rozsah. No, vypadá to, že možná můžeme. Naše loď by se teda měla začít přesouvat, jakože se přesouvá. Vezmeme naši flotilu, umístíme ji zpátky na domovskou planetu Kyril. Tady naše konstrukční loď postavila teda stanici. Jasně. Super. Ne, tohle. Tady jsem koukal, že máme ještě dva minerály, takže pošleme na ten asteroid a postavíme další stanici. Máme na to prašule. To je super. A jak to probíhá na naší planetě? Tady stavíme tu elektrárnu. To trošku urychlíme. Mimochodem tohle jsou populační levely na každém tom dílku. Vlastně každá ta planeta má nějaký počet dílků, tady jich máme teda 16. Některý jsou uzamknutý. Výborně. Některý jsou uzamknutý, jako třeba tohle 100. A tady jsou nějaký slamy a můžeme to vyčistit. Toto vyčištění nás bude stát 37 energie a flotila byla opravena, takže tady k tomu spaceportu, když se dostaneme, tak opravíme poškozený lodě. To je taky dobrý vědět. 37 minerálů a 90 dní, myslím, že tak to můžeme vyčistit a otevřít tak další políčko a každý to políčko podobně jako třeba v civilizaci 5 má nějaký určitý vlastnosti a tady třeba dává jedno jídlo, tady dává jedno society research, což je tohle a tak dále, takže postupně samozřejmě asi dobrý, nebo postupně, že odkryjete celou tu, nebo odemknete celou tu planetu, všechny ty políčka a zaberete všechno, co se zabrat dá. Tak, my jsme dokončili výzkum, což jsem, mám nějaký pocit, dokončil těsně. Můžu, počkej, jak to je? Protože já jsem dělal tu fusion plant, že jo? Já jsem dělal tu fusion plant a já jsem myslel, že to budu moct postavit, ale evidentně to nemůžu stavět. Mě zajímá, co dělá to enslave, to zotročit. Zotročit populaci. Zotročená populace exceluje v manuální práci, ale nehodí se na více intelektuální věci. Další populace bude nejspíše reagovat na přítomnost otroků. A tato akce také, tuto akci také riskujeme poškození vztahů s jistými říšemi nebo impériemi. No, vzhledem k tomu, že žádné neznáme, tak tím nic neriskujeme. Ale já jsem se koukal, tady máme ještě jakoby adjacency effect, což znamená jako efekt bočník tady přilehlých políček zřejmě. A to nám dává plus jedna mineral output, plus jedna food output a energy credits. Akorát jsem nepochopil, jak to funguje teda tohle z toho adjacency. Dobře. Tak. Flotila opravena, výzkum máme tady. Co můžeme zkoumat? Můžeme zkoumat gravitic sensors, survey speed. Můžeme powerplant číslo 2, takže budeme moc upgradeovat. A na co jsem nepřišel, a to možná, jestli mi poradíte, anebo nevím, kde otevřu, jak třeba je v civilizaci 500 ten strom těch technologií. Tady jsem nic takového nenašel, tady jsem akorát researched, co jsem už vynalezl. Já jsem vynalízal storage
capacity. Fusion reactor, nuclear fusion. To je komponent jenom. Aha, dobře. A power hub, co je power hub? Energy storage capacity, ale to nepotřebujeme. Tohle to se bude asi hodit. To jsou moduly. Jo, já jsem vůl, já už to chápu. To jsou moduly. Komponenty, to jsou pro lodě, protože na to se teďka taky podíváme. Hele, tohle to vynalezneme. To se teďka taky podíváme. Já skáču z jedné věci s druhou, ale... Ticho. Ale ono je to strašně, strašně zajímavý. Protože já jsem si tady dal dohromady takovouhle lodičku. A můžeme odstranit tohle. A my máme ten fusion reaktor. A ten, kde vlastně máme sloty small, medium a large. A tady si můžete navrhovat vlastní lodě. Tohle jsou taky moduly, že jo? Tady máte zbraně, tady máte nějaký utilities a tady jsou další jakoby pohony a bojový počítač a tak dále. A tady máme na energii, protože jak vidíte, tak ta loď má teďka minus 17 energie, takže není schopná nějakým způsobem zásobovat energii všechny ty systémy, co jsme tam naházeli. Konkrétně já jsem tam dal, protože ta základní loď má tři tyhle ty malý zbraňový systémy. Já jsem tam dal na tenhle typ lodě jsem dal jeden střední a jeden malej. Taký pocit, že víc se tam nevejde, protože tam má jenom dva sloty teďka. Když tam dáme médium, tak to má jenom dva sloty. No a když vlastně jsem měl ten fission reaktor, tak to jsem potřeboval dva. A když máme teďka ten fusion reaktor, tak potřebujeme taky dva. Ale že dá nám to víc energie, takže můžeme používat, ono to sice stojí víc, ale mohli bychom použít další moduly. Problém ale je, že to stojí 62 a je to vyvážený, tohle to má minus 2 a stojí to taky 62. Takže na tuhle ty malý korvety je jenom to k ničemu, ale bude se to hodit určitě pak na ty větší lodě, nebo když budeme mít jiný systémy a tak dále. To bude pak ještě lepší. To se nám opravilo a já se potřebuji podívat, protože jsme jeli... Jo, jasně, to je spíš jako objevený systém. Tak, my máme tady, kde máme tu naši lodičku, tady máme tu naši lodičku. Takže můžeme dát, nemusíme postupně všechno objevovat, stačí dát survey systém a ono nám to dá ten path. Takže víme, takže on pojede vlastně automaticky. Co je tohle z toho habitable? Tam můžeme udělat první kolonii Kirillianského impéria. Protože tady žádná z těchto planet není obyvatelná. A to by totiž znamenalo, je pak, tady si to ještě, já to nemám odpauzovaný. To by totiž znamenalo je terraformovat a terraformace je drahá a časově náročná. Nehledě na to, že na to nemáme technologie. Takže samozřejmě je pak lepší, když najdeme nějaké planety, které už jsou obyvatelné. Jak se to jmenuje? Vokon. Vokon, to je tady. Research complete? Aha, engineering. Tak, co máme za engineering navíce? Navíce engineeringu máme ion thrusters, což... odemkne komponent Iron Thruster a co oni měli? Use beams of ions to generate thrust without need for propellant. OK. Nanokompozitní materiály, nanokompozitní pancíř. To jsou další komponenty, takže pro lodě. Koukám, že tady tak jakoby to stavba lodí, to, ty komponenty a všechno je tady docela masově rozšířená, takže s tím si člověk bude pak moci vyhrát. Máme malý, střední a velký, že jo? Každý stojí jinak a každý má jiný armor logicky. A co to on stojí? Betharian Refining a odkryje betharianský kámen. Co to je? To jsou vzácné kameny, které byly uloženy na mnoha světech díky zásahu meteorů.
hoří velmi pomalu a jsou velmi efektivním zdrojem energie. Tady máte pak, jako, čeho se to asi týká, že jo? Raketová věda, materiály a průmysl. Teď otázka, co vynalíst, co si vzít. Tohle to by nám přidalo asi, počkej, tady ještě popisek dole, there are many different, je zde mnoho různých strategických surovin, připadá mi, že tohle je docela poměrně jakoby zajímavá volba, tak to pak to vezmeme a uvidíme, co z toho pak vznikne. Tak, prozkoumali jsme tady tenhle celý systém. Akorát teda v tomhle systému není žádná surovina, což je blbě. Je zde teda kromě tady tohle z toho. Je zde jedna obyvatelná planeta. Vokon 2. Vokon 2 je pěkně teda pěkná džungle. A máme tam jenom 20% obyvatelnost pro Kirliany. To je přesně to, jak jsme se na to dívali, když jsem zakládal to Imperium, kdy že jsme si vybrali ten jakoby náš domovský svět, ten drsnej, suchej, skalnatej, tak vlastně pak byla jenom 20% možnost pro tyhle ty džungle a pro něco bylo vlastně 80%, pak byly dvě 60% a dvě 20%. No, takže jsme narazili na jednu 20% planetu, což je docela blbé teda. Podíváme se do Hajdumu. Prozkoumáme tady ty přilehlý soustavy. A uvidíme, co dál, Máme máme kapacitu, 7 z 5 lodí, takže máme 7 lodí, že jo? Respektive z 15. A jak to rozšířit? Exceeding your wilkons, your ships have an increase. Cože? Setkání v Hajdumu. Narazili jsme na nějakou formu mimozemského života v Hajdumu, v hajdumském systému. Tyto záhadné objekty byly označeny jako delta hrozba. A teda dokud se o nich nedozvíme něco více, jasně, to jsou ty klasické zprávy. Podíváme se do Hajdumu. Můžu kliknout dvakrát? Ne, pravím asi evidentně. Pravím, jasně, pravím, přepínáme. Super, ale každou chvilku se dozvídáme něco nového. Tady je hodně planet, ale... Oh, Barren World, Kirlian Dominance. Co je tohle? To je nějaká stanice? To je těžařská stanice nějaká? Je dost možný, že tady se nachází... Že tady se bude nacházet nějaká říše. Protože tady někdo těží, evidentně. Nevím, jestli je zrovna chytrý jet k tomuhle, protože ono to má 41 military power. Aby to na nás nezautočilo. To bude docela... Uvidíme. Ale to uvidíme až v příštím díle. Protože na tohle už teďka není čas. A budu muset do příštího dílu zjistit, jak se přejmenovávají postavy, jestli to jde vůbec. A když tak začneme pojmenovávat váma. Co je tohle? Jo, to je naše konstrukční loď. Dobrý. začneme tady objevovat naše sousedství. Jako koukněte na to, to je obrovský prostě. To máme hodně co dělat ještě. Tady teda nevím, proč, jak je to žlutý a zelený, jestli to náhodou nepatří někomu jinému. Uvidíme. Hele, dva minerály, to je super. Každopádně já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze Stellaris. No a my se uvidíme zase někdy příště. Ještě počkáme. Už tam je lodička, ještě kousek. Nezačali útočit. Tak je to fajn. Dva minerály jsou dobrý, hele. Možná to budeme chtít získat pro sebe. A tady tuhle stanici trošku zneškodnit. Každopádně. Máme Delta Menace.
budeme muset vyzkoumat, já na to zapomínám na tohle. Tak jo, ještě jednou díky a uvidíme se příště. Tak čau.